Krásný dobrý den, milí diváci. Já vás s radostí vítám u dalšího rozhovoru s Alžbětou Šorfovou. Ahoj Alžbětko, vítej. Ahoj Adriánko. Jak se máš? Mám se letně a jsem za to moc ráda, že mám větší prostor na odpočinek, čili pracuju míň. A tak se předem omlouvám, že nespracovávám tolik maily, protože prostě léto má být odpočinkový a letní, jít někam ven do přírody a tak. Takže snažím se trochu taky žít normální pozemský život, aspoň na chvíli. Já tady na to mám zase od diváku pár otázek. Ano. Jestli by ti nevadilo, že bychom se vůbec na ně podívali. Vůbec. Je jich tedy hodně ohledně záblesku, který Výborně. Byl plánován na 1.8. Ano. Dnes je 2.8. Ono nám to stejně dřív nevyšlo, to vzájemné natáčení, takže my se vlastně k tomu můžeme vyjádřit. Nicméně já stejně razím neustále to, co tak nějak cítím, vnímám, že to prochází transformačně, čili společnost se transformuje, jedinci se transformují ve společnosti, prostě každý má svoje tempo a každý, co taky je schopen uníst, to je všechno relativní samozřejmě. Čili zkrátka a dobře, když se už, to je několik měsíců nazpátek, když někdo vypustil do éteru, že 1.8. bude záblesk, tak jsem si říkala, no, to mi vůbec nesedí, já jsem na to teda zvědavá, dneska je naštěstí teda 2.8., takže to můžeme okomentovat, vůbec nic se nedělo. V podstatě celý červenec byly hodně svižné energie, čili to byla taková jedna velká jízda, jak se to všecko urychluje a je ve velkém progresu, tak já myslím, že máme všichni jazyk na vestě, obzvlášť ti, co třeba nemají dovolenou a opravdu pracují, tak vlastně si ani pořádně nevydechnou. Čili žádný záblesk nebyl. Já si myslím, že spousta lidí s tím počítalo, že nic takového se konat nebude. Nic katastrofického se konat nebude. Já stále se držím toho hesla, že neočekáváme katastrofy, že naopak to jde co nejjemnějším, nejmírnějším způsobem na to, jak moc vlastně probíhá očista. Očista každého z nás. Čili, no a stále se přikláním k tomu, že se pravděpodobně ten rytmus toho všeho nebo ta rychlost nezastaví, spíš naopak, že se to bude stále více zrychlovat. Ale i zjednodušovat, a já si myslím, že spousta lidí už zažívá i takovou zvláštní vnitřní pohodu, klid, svobodu, hlavně svobodu, protože čím méně máme bloků, mechanismů, programů, tak tím jsme vnitřně svobodnější a tím jsme potom šťastnější. No, něco za něco. Vždycky je to něco za něco. Já se pokusím přečíst pár otázek. Ano, jestli se týkají záblesku, tak to už jsem se k tomu vyjádřila, tak to asi přeskočíme. Dobrý den. Paní Ivana se ptá na dvě otázky. První je, co si Alžbětko myslíte o fotonových koulích značky Alkivan a zda byste si tento produkt zakoupila? Já mám to štěstí, že teda už jednu kouli mám, myslím, že to je 12. Já si teda nemůžu vynachválit, protože ona vypadá tak jako nenápadně, tak nevinně, ale jak je napojená na Arcturiány a částečně na Plejády, hlavně na ty Arcturiány. A ještě teda Štěpán a úředník do toho vkládá svoje know-how, tak jsou nějakým způsobem nenahraditelný. Každá ta koule má tak nějak tu svoji úlohu. Ideální je ta, která čistí prostor, čistí vlastně od veškerých toxických energií. To bych velmi doporučila, protože i my sami v rámci všech těch procesů potřebujeme taky nějaký zdroj, který vlastně čistí to, co se z nás uvolňuje a čistí prostor, takže takové koule jsou úplně neideální. Myslím, že ta největší je 15 cm a tu bych doporučila opravdu jenom do velkých, velkých prostor. A nejlépe tam, kde lidi nežijou, protože to je extrémně silná. Štěpán ji tady měl a já jsem mi ji pak ráda zbalila a řekla jsem, že je tak silná a tady se to ještě násobí v našich prostorech, že tu bych doporučila opravdu do nějakého velkého prostoru, nejlépe někam do centra města, kde nežijou lidi, aby prostě pracovala, dělala ten svůj úkol.
Tak to za mě. Samozřejmě Štěpán k tomu má ještě jiný názor, ale určitě je tak silná, že bych určitě vedle ní v blízkosti několika metrů nespala. A druhá otázka od paní Ivany je, Alžbětko, jaký názor máte možná už na přeinformovanost ohledně záblesku? Možná ta přeinformovanost byla myšlena i na šíření strachů a poplašných zpráv? Mm-hmm. Oni, ty záblesky v podstatě, já myslím, že to jsou tak dohromady 2 roky nazpátek, kdy vlastně přišly informace o tom, že se teda začínají dít a jaký mají smysl. Já jsem se k tomu vyjádřila kolikrát. A v podstatě už to docela ustupuje. Tak jsem byla překvapená, z jakých zdrojů to kdo čerpal. To nebudu komentovat. Že najednou má být jeden velký. V podstatě ta jejich jakoby éra už je vyčerpaná. Měli svůj smysl a původ teď fungují úplně jiné technologie mezi lidmi. Takže záblesky jsou tak trošičku momentálně už tak lehce jakoby mimo kolej, mimo hru. To bylo nejaktuálnější před tím rokem a půl. Takže není důvod k tomu se nějak bát o svůj život nebo že nebude moc vyjít ven? Vždycky někdo vypustí takové informace, které lidi mají vyděsit. Já si myslím, že ideální poslouchat vlastní intuici a používat selský rozum na jednu stranu a na druhou stranu být optimistou a důvěřovat prostě. Dobrý den, jsem teď v takové situaci, že postupně opouštím všechny přátelé, je to proces, kdy cítím, že vztahy jsou už mrtvé. Je pravda, že je mi i smutno, ale už mi nic nedávají, skoro mě otravují. Víc šťastná jsem sama nebo s nejbližší rodinou. Doteď to bylo s přáteli. Nyní mám pocit, že přicházím k bodu nula. Je to normální? A co bude dál? Záleží mi na odpovědi, protože Alžbětku považuji za ženu, co ví. Děkuji, Andrea. Moc děkuju za důvěru. Já jsem se tím taky sama prošla. Obzvlášť u starých přátel jsem to takhle prožila. Když jsem udělala velký kvantový skok, tak jakoby ti staří přátelé prostě už nějak se mnou vůbec nekorelovali, ani mi nerozuměli. Prostě přestalo to fungovat. A někteří docela to nesli tak jako divně, tak zvláštně se ke mně chovali. Tak mě to hodně mrzelo. Nicméně jsem to musela přijmout, ale zase jsem si našla nové přátelé a pak se stalo po nějaké době, když jsme se odloučili, to bylo třeba v řádu nějakých 5-6 let, možná i víc, a že jsme se znova setkali, zase jsme tak nějak po sobě zatoužili, třeba jedna moje kamarádka ještě ze základní školy, a já jsem zjistila, že v tu dobu, co jsme se oddělili, tak ona taky si prošla svým procesem, taky se prostě posunula a bylo nám spolu zase dobře, přestože třeba já už jsem byla tak nějak někde jinde, ale vůbec nemám třeba potřebu mezi některými přáteli vyprávět nebo popisovat to, co se ve mně odehrává, jak to prožívám, protože prostě každý máme jiný úhel pohledu, jinou kapacitu. Nicméně takže se mi to stalo, prošla jsem si tím, docela to bylo bolestivý nebo takový náročný, prostě mě to mrzelo, protože prostě přátelé jsou moc důležití. Nicméně se objevili pak noví a ty staří se potom vrátili. Takže vlastně takový happy end. Ale znám to, myslím, že to známe úplně všichni, ty se to taky určitě s tím musela projít. To je asi takový normální proces, který prostě je to zcela přirozený. Že se najednou ty lidi nerozumí, nechápou se navzájem. A nikdy nás i ty energie, jak třeba když uděláme kvantový skok, tak ty energie nás úplně odmrští od toho druhého. Potom horší je, když člověk to nevybalancovává a třeba mezi nima se odehraje něco nepříjemného, že se navzájem zrcadlí, takže si něco vyčítají nebo jsou na sebe zlí. Já jsem se vždycky snažila to nějakým způsobem vyrovnávat a uvědomovat si, že třeba probíhá tam nějaké zrcadlení. A to je úplně zbytečný. Prostě jsme tady jenom jednou a srdíčko je nejdůležitější. Takže pak to přátelství nebo ta láska k lidem to vždycky jakoby přebije nějaké ty osobní procesy. No a odpouštět se má. Milá paní Alžbětko, ráda bych se dozvěděla, jak to je. Říká se, že po smrti se setkáme s celou rodinou, známými, ale nedokážu si vysvětlit, jak to je v případě, že se dotyční lidé inkarnují. Jak je můžeme potkat? Děkuji za odpověď, paní Věra. Mm-hmm. No, tak to je docela složitá otázka.
A na to i složitá odpověď, protože každá duše to má jinak nastavený, některá je třeba tady naposled, takže ona se tady tu inkarnaci dokončí a pak už odejde k sobě domů. Jiná zase čeká v astrálních rovinách na rychlou opětnou inkarnaci, tak tam se s nima právě může setkat, kteří zase čekají taky na svoji inkarnaci. Čili stává se, že se setkávají se svými příbuznými a se svou rodinou, která ještě není inkarnovaná a čeká, a nebo se s nima setkávají i ještě za ty inkarnace, co tady prostě prožívají, většinou ve snech, nebo prostě v noci, když je daleko větší prostor a klid na to. Čili záleží, jestli jsme tady naposled, tak už se vrátíme domů, už nečekáme na další kolo. Čili pak záleží na tom, jak to máme nastavený. A zbytko je nějaká možnost třeba, když nějaká duše odejde, si ji zavolat, rozloučit se s ní, nebo děje se, že ji tady někdy nevědomě držíme, ona pak nemůže odejít, opustit tady ten svět? To se děje často. Ono teď záleží, jestli se bavíme o duši nebo o duchu toho člověka, ale my se teď bavíme o duši. Ta má svůj plán a ona většinou právě po odchod, prostě ukončení té inkarnace tak odchází. Když teda ti příbuzní hodně truchlí a hodně na ní myslí, tak si vlastně tady nějakým způsobem udržujou. A ona někdy sama i dobrovolně, protože je líto, taky utěšuje a posílá jim lásku a objevuje se ve snech. Nebo prostě dává znamení, že je s nimi, že třeba, já nevím, vlaje záclona, nebo že se pohybují předměty doma. To je takový nejčastější jev, že prostě s něčím zahýbe nebo prostě dá najevo, že je tam s nima, že na ně myslí a že prostě je nějakým způsobem utěšuje. Ale pak přichází její čas, kdy musí odejít, a když se ty příbuzní nebo ten nejbližší ji stahuje naspátek, pro ně je to zatěžující, protože ona má právě ten svůj plán a potřebuje se znova inkarnovat. Takže to se někdy řeší. No a teď vlastně ten koloběh inkarnační je velmi rychlý. Takže kolikrát třeba tam zůstane jenom ten duch člověka, který má trošku jinou povahu a jinou funkci a nějakým způsobem s nima komunikuje a je v té rodině a utěšuje ty nejbližší. Čili ta duše si potom jde do své inkarnace a vyřeší to třeba takhle. A nebo prostě úplně se odpojí a prostě je na nás, aby jsme se s tím vyrovnali. Paní Alžbětko, jste skvělá a tvoříte úžasné rozhovory. Děkuju, Milena. Taky moc děkuju, co je milý. Přeji hezký den. Ráda bych se zeptala paní Alžbětky, zda je reálné, aby v roce 2025 jsme byli ve vyšších vibracích, ať už jako Evropa nebo celá země. Vystoupíme společně nebo každá země nebo kontinent v jiném čase? Děkuji za odpověď, paní Daniela. To je v podstatě takový nejaktuálnější téma. Řeší se to neustále, protože tím, jak se transformace urychluje, zvyšují se vibrace, třeba celý červenec byl právě o tom. Já bych si tipla, že tím, jak jsou na různých místech a kontinentech velmi rozdílné energie, někde jsou velmi těžké energie, čili tam to zvednout je mnohem náročnější, obzvlášť ve válečných oblastech, nebo prostě v oblastech, kde je těžká karma, kde jsou těžké energie, tak tam to půjde pomalejš, nebo jde to tam pomalejš. A pak jsou místa, které jsou takový požehnaný, kde opravdu energie jsou řečí a lehčí a není tam tak těžká karma, tak tam to zase jde snáš. Čili ten rozdíl je na některých místech obrovský. A já si dokážu představit, že v roce 2025 ty vibrace budou mnohem vyšší, než jsou teď. A samozřejmě na některých místech to bude hodně znát, bude to citelně znatelný. A věřím tomu, že Česká republika na tom bude velmi dobře. Ona už je teď velmi dobře a bude na tom ještě líp. Ale k tomu se dostaneme, ještě budeme mít pár rozhovorů, tak já to budu komentovat po cestě. Směrem nahoru. Paní Jiřina ti vzkazuje, nemám otázky, jen chci popřát Alžbětce hodně štěstí a radosti. Děkuji, já taky moc přeju všem, kteří píšou své dotazy, prostě úplně všem. Ať prostě jsme v radosti, i když se nám děje všechno možný a nemožný, ať to zvládáme
s důstojností a šlechetností a s hrdostí a ať to všechno zvládáme dobře. Tak to bych nám chtěla popřát všem. Dobrý den, zdravím všechny v cestách k sobě, především paní Alžbětku. Mám neobvyklý dotaz. Nevím, jestli se paní Alžbětka setkala s něčím podobným. Byla bych vděčná, kdyby mi řekla svůj názor. Byla jsem na jedné přednášce o smyslu života a smrti. To, co jsem se dozvěděla, mě šokovalo. Údajně máme dvě části duše. Jedna s názvem Ka, která každou noc opouští tělo do astrálních rovin, a druhá s názvem Bala, která je v těle v DNA. V okamžiku smrti duše Ka odchází okamžitě, kdežto ta Bala se uvolňuje postupně po dobu 49 dní. Prý v okamžiku, kdy se provede pohřeb žehem, tato část duše Ka vše cítí, takže je prý nejvhodnější pohřeb do země. Rakev, šaty by měly být z přírodního materiálu, aby tato duše mohla odejít a spojit se s druhou polovinou duše a splynout. Paní Alžbětko, mě tohle děsí a když nad tím uvažuji, napadlo mě, že čas zde na zemi je jiný než v duchovním světě. Třeba u nás týden může být právě 49 dní v duchovním světě. Omlouvám se za tak dlouhý dotaz, ale myslím, že i ostatní diváky vaší televize by tohle mohlo zajímat. Každopádně jsem o tom slyšela prvně. Údajně při reinkarnaci může být problém, když lidé zvolí pohřeb žehem. Moc prosím o váš názor a zároveň vám přeji všem pevné zdraví, lásku a mnoho diváků. Jste nejlepší televize. Ivča. Já taky moc děkuju. Ta otázka je hodně zajímavá. Já to vidím trochu víc pragmaticky. Ta část nás, která každou noc cestuje, je jak část duše, tak astrální tělo, které může cestovat kdykoliv, nejenom v noci, cestuje i přes den. Pohybuje se v astrálních světech. Nicméně, jak jsem říkala, že to vidím pragmatičtěji, ty naše těla nejsou vůbec hloupí, čili když vidí, že to tělo má být sežehnutý, tak se uvolní a odejdou z toho těla. Ještě předtím, než se to děje, protože mají svoji inteligenci. Já bych se tak úplně neděsila. A ještě jsem nezažila, třeba když jsem různě tak nějak cestovala nebo procházela s lidmi regresy, že by si nějaká duše stěžovala, že jí sežehl oheň, že nějak nestačila utíct ještě včas. Prostě mají svoji obrovskou inteligenci, daleko větší než je naše vědomí, čili uvolní se z těla. A teď navíc je taková doba, že to uvolnění probíhá mnohem rychleji. Já to vidím fakt jednodušeji a praktičtěji. Ještě co se týká toho oblečení, to vidím taky naprosto pragmaticky, protože jestli to je silon, nebo jestli to je bavlna, samozřejmě bavlna je vždycky lepší, ale v podstatě ty těla se, všechna ta energetická těla se uvolní od fyzického těla, které potom buď se rozpadne, nebo je sežehnuto a rozprášeno. Čili v podstatě té duši je úplně jedno, jestli je košile z flanelu, nebo syntetická, nebo z přírodního materiálu. Samozřejmě zažívá je to lepší mít přírodní materiál než syntetický, ale ty těla hledí jenom o to, aby důstojně opustili fyzické tělo, aby si odnesli všecko, co potřebují, všechny ty softwary a informace, které pozbírali, nazbírali, všechny ty zkušenosti, tak aby všecko prostě bylo čistý, odnesli se sebou maximum a vlastně jenom zůstane to fyzické tělo, které vlastně pochází odsaď a taky tady končí. Všechna ostatní těla jsou z jiných světů. Je to velmi jednoduchý. Tak já bych se toho tak neděsila. Chápu, že jsou kultury, které se tím hodně zabývají a jsou kultury, které mají svoje představy, někdy až velmi dogmatické představy. Co na to mám říct? Jsou kultury, které vlastně si pohřbívají svoji rodinu doma, že s ní žijou. A jsou kultury, které vlastně pohřbívaly, to jsou vlastně naše kultury, až za městem, aby vlastně ty mrtví byly úplně mimo obec. Některé mají hřbitovy uprostřed obce, uprostřed města. Je to různý. Jo. Je to o tom, jak si to nastavili naši předkové. Ale já to vidím zcela pragmaticky. Prostě ukončí se život a všechna ta těla naše hledí, aby odešla ze vším, co potřebují. A nejlépe co nejdřív. O co tady těm energetickým tělům jde? O zkušenosti. Obrovské zkušenosti a očistu. To, co třeba nazbírali i v podobných energiích nebo v podobných dimenzích, jako v nízkých vibracích,
tak tady mají možnost se z toho očistit, ponaučit se, právě udělat si své zkušenosti. O to jim jde. A ta zkušenost je to nejcennější, co mají. A to si vlastně uchovávají v podobě informací. Takže když odcházejí, tak pro mě nejdůležitější všechno to, co uložili v sobě, ve svém, tady se tomu na zemi říká podvědomí, nevědomí, nadvědomí, tak aby teda ze všem odešli dobře a někdy i včas. Alžbětko, já tady mám na tebe už poslední otázku. No, minule jsme jich pár museli vynechat, protože jich bylo hodně, tak se omlouvám, jestli jsem všem neodpověděla. Ono totiž bylo několik otázek, se týkalo záblesku. Tři čtvrtě otázek se týkaly záblesku. No a já zrovna, my to natáčíme až po záblesku, no, teda který nebyl. To nevadí. Takže dobře. Dobrý den, paní Alžbětko. Děkuju za vaši práci a službu lidem. Mám cesty k sobě velmi ráda. Můj dotaz je tentokrát ohledně odvezení korunovačního kříže z Čech. Myslíte si, že nás skutečně chrání ať je kde je? Že může jeho působení v jiných zemích sehrát ještě jinou roli, než o které se spíše mluví? To je oslabení naší české země? Děkuji. Blanche. Okolo toho se teda strhla velká debata a i docela náročná debata. Já to zase vidím pragmaticky, protože samozřejmě naše korunovační klenoty nám přináší určitou energii, obzvlášť to všechno, co obstaral Karel IV. A co jsem vlastně nějakým způsobem přitáhl, jak energeticky, tak fyzicky, tak má vysokou hodnotu pro náš národ. Nicméně, každá ta korunovační klenota má svůj otisk u nás, tady v České republice, a lze s tím otiskem nějakým způsobem i pracovat na dálku. To znamená i s tou energií těch korunovačních klenot pracovat na dálku. A nad tím samozřejmě bdí naši patroni, ať je to svatý Václav, nebo svatý Vojtěch, nebo archanděl Michal. Takže nějakým způsobem oni hlídají jejich energii a hlídají to, co se s nima děje. Samozřejmě, že by tady ta druhá strana, která se snaží nějakým způsobem nabourat naši ochranu, nabourat ty naše energie, protože u nás se dějí důležité a silné věci v naší republice. Když tak se na to člověk podívá ze zhora, tak vidí, že přece jenom ten zásah ze spoda není byl tak vydařený, protože všechny ty bytosti, které hlídají naše energie, hlídají naši republiku, tak mají taky obrovskou sílu, taky obrovskou moc. Tak musíme spolíhat na to, že všichni ty patroni České republiky to mají samozřejmě pod kontrolou a přestože jedna strana se snaží nás poškodit, tak ta druhá to okamžitě vyrovnává. Takže ze začátku byla velká panika okolo toho a pak se všichni sklidnili, už je to sklidněný celý to téma, protože nám nějak ve velkém nebylo ublíženo. Já jsem ohledně toho chtěla natočit rozhovory a oni byli všichni nějak jako docela rychlejší, tak jsem si říkala, jiné zdroje to předávají a navíc vím, že nás to nepoškodilo, tak jsem se tolik neprala o tohle téma. Alžbětko, já cítím, že máme ještě trošku času. Chtěla by si se vyjádřit, jak je to teďka momentálně se 4D. My jsme o tom minule hodně mluvili. Mm-hmm. Tak v jakém je to teďka stavu? Jak to prožíváš nebo tvoje okolí? Současná situace vypadá tak, že neustále vlastně řešíme postup vpřed. To je jasný. Já doufám, že v srpnu bude trochu sklidnění. Malinko sklidnění, ale nevypadá to tak. Ty energie se neustále, nebo čas se neustále zrychluje a energie se neustále urychlují. Já nevím, jestli to už můžu říct, abych nepředbíhala situaci, ale chystá se do konce tohoto roku zkusit jakoby zvednout tak nějak dost pomoc těm částem lidí na planetě, kde vlastně už jsou daleko lepší podmínky, třeba Česká republika, tady jsou výborné podmínky na to, tak je jakoby zvednout z toho 3D na vyšší vibrace, aby třeba kolektivně už mohli zažívat právě stejný systém. 4D je úplně stejný systém, jenom bez destrukce. Čili aby se vymanili z těch destruktivních energií, z toho, co je stahuje dolů, tak do konce roku se tyhle ty
věci budou dít. Já se k tomu budu ráda vyjadřovat, jakmile to nastane, ale chystá se to, to jsme odchytli z hůry, což jsme za to moc rádi. Každopádně to je ta pozitivní stránka věci a ta ta náročná stránka věci je, že to bude pro nás fakt fičák, bude to pro nás náročný energeticky. Budeme chvilkama mít výpadky a to už máme dávno, že jo, výpadky vědomí, to znamená, že zapomínáme, mně se třeba stane. A jak neustále jako kmitám různě, takže pro něco jdu a v polovině cesty zapomnu, pro co jsem šla. Říkám, já si budu psát už i na papír, nejenom nákup, nebo co mám přes ten den udělat, ale já si začnu psát, pro co jdu, abych to po cestě nezapomněla. A tak já po cestě vzpomínám, když se vracím, pro co jsem to vlastně šla. Určitě to všichni znáte. A říkám, já už jsem tam fakt tak špatně, a pak se zbavím s ostatníma a oni to mají taky tak. Říkám ještě, že už nemám děti ve školce, protože abych byla schopná ho tam zapomenout. Už mám většího syna, takže zkrátka a dobře, v rámci toho, co se děje, máme obrovský výpadky. Nedej bože, aby se to někomu nedělo v práci permanentně, že by zapomněl na základní věci, ale snad to lidem funguje. Třeba chirurgům. No, to by bylo asi průšvih, že jo? By někdo operoval a zapomněl, co vlastně má dělat. A odstranil mu úplně něco jiného. To by bylo špatně. Nicméně, tak jsme to trošku odlehčili. Zkrátka a dobře, samozřejmě je to hlídaný, ale určitě to všichni znáte, že to je takový jeden z příznaků. A další, těch příznaků je mnoho, kdy vlastně my se nevybrováváme a kmitáme mezi těmi dvěmi světy. Stává se mi, že třeba buď probdím celou noc, nebo spím jak zabitá, nic mezi tím. Byly časy, kdy jsme měli takový pocit, že pořád něco šelestí a že vlastně to byl takový mikrospánek. Teď je to v takových extrémech. Ono toho bude víc, já se k tomu budu vyjadřovat, až to nastane. Ta rychlost teda už je taky dost velká, že musíme zpracovávat věci velmi rychle, zpracovávat svoje zkušenosti, lekce velmi rychle. Když ne, tak nám to prostě dojde nějakým jiným způsobem. Já se k tomu vyjádřím včas. Dejme tomu v září, až to bude připravený a začne se to realizovat, tak v září se k tomu vyjádřím. Co s tím máme dělat, jak se na to máme připravit nebo nastavit. A ono to přinese i spoustu náročných situací, takže včas to budeme probírat spolu. Jo? Teď je ještě léto a já přeju všem, aby byli více v pohodě, v klidu, aby na chvilku mohli vypnout od toho každodenního schonu stresu, aby si prostě užili. Já vím, že je vedro a že na slunce spaluje. Věřím tomu, že se to pak všechno uklidní a ustálí. Nicméně prostě přesto především všechno užijme si léta, užijme si dovolených a aspoň trochu pohody v přírodě a s přáteli. Alžbětko, my ti moc děkujeme. Děkuju. Ráda se stalo, těším se na září. Myslím si, že těch informací budu mít víc. Pozoruju všechno, jak se dá. Ještě jednou se omlouvám, že nespracovávám tak rychle všechny maily. Taky si trochu dávám pauzu. Nebo zprávy, většinou mi lidi posílají maily, takže se omlouvám. No a přeju krásný zbytek léta. A uvidíme se v září. Tak ahoj. Mějte se.